Čau, tady je Viglik a vítám vás za dalšího dílu z nové hry Jak žije YouTuber, YouTuber's Life. Já jsem samostatný YouTuber, vím, jak bude hodně těžká cesta se dostat na nějaký pořádný čísla a tady si můžeme ukázat, jak to bude hodně těžký. Takže já vám teď budu ukázat, jak já se v budoucnu můžu dostat jako nejlepší YouTuber na špičku. Takže tady máme život YouTubera, YouTuber's Life. A my se pustíme do toho. Samozřejmě vím, jaký to je a vím, jaká je to těžká práce. Sedíte u počítače, kecáte do mikrofonu, kecáte tam některé věci. Některé dobré věci, některé špatné věci a některé věci, některé videa stojí za hovno, některé videa stojí za dobro. A tady to... Vytvořil jsem vlastní komunitu. Aha, dobře. Předtím bylo, jak se stanu nejlepším youtuberem. Byla to těžká a dlouhá práce. To bude ještě peška a dlouhá práce a je to těžká práce. Takže nám řekne jeho příběh. Výborně. Takže teď zjistíme, jak moc těžký být youtuber. Tak, budeme muž. A ani trochu se mi nepodobá žádný vlasy. Ada. Vypadal jsem v mládí takhle, takže dobrý. Mám hnědý oči, ok, takže budeme brát hnědou. Budeme to dělat podle mě. Co moc mračíš. A to je, když jsi ospalej, vole. A tady se směje, nechám mu hezký úsměv. Kde jsi vzal ty králičí zuby? A tohle je nejlepší. Tak, kde jsi vybral nějaký to pěkný hadry na sebe, takže... Nic moc. Uplay! No to se hodí pěkně k youtuberovi. Nice, tak tam dáme Uplay. Kalhoty. Pořádný džíny. O, nech tam džíny, vypadá to dobře. Tyhle, například. A nějaký stylový boty. Hulpolácký boty. Ne, nech to takhle, vypadá dobře. No, máme vytvořenou postavičku, takže teď bychom se mohli vrhnout na další krok. Osobnost. Socialistický. Já jsem v Rusku. Promiňte lidi, teď jsem se jako zamýšlel. Proč je tam socialistický? Proč tam je sociální? What? OK, nebudu se radši ptát. Je to čeština od nějakých vývářů nebo takého studia, myslím, že možná i Xzone to dělal, taky okay, nevím, udívat. Je mistr virálních videí a chce dělat videa více a více. Každé zhlédnutí nebo odběr něco stojí. Ano, stojí to tvoji práci, nervy a podobně. To nejsem já. Nabitý penězmi. Tvé setkání s penězmi není nic nového. Jseš expert na business a rád vidíš každý nový cent na tvým kanále. Já nevím, peníze má každý rád, ale dělám to pro peníze teď. Miluješ setkání se s novými lidmi a sociálními. Okay. Potkávání nových přátel je tvůj oblíbený koníček. Já rád mluvím s lidma, což by u mě pasovalo, ale já nejsem socialistický, vole. Genius. Nezajímá tě, co si ostatní myslí, studování a učení nových věcí je zábava. Určitě zábavička. A je to lehké. Jo, strašně moc. Jsi skvělý v studování. Jasně, já mám jedničky. Šterky, trochu jsem se zakuckal. Vedoucí večírku. Je tu něco, co je důležitější než sláva a popularita. Chceš mít zábavu bez stresování, tak si pojď užít. Večírky, zatresát. Romantický, tvůj celoživotní sen je najít si speciální osobu, která tě udělá šťastným a nepřestaneš ji hledat už na tebe. No, nebo přestaneš ji hledat prostě. Jasně. Ani jedno. Večírek.
nebudeš mít na to jako youtuber moc času, ale takový taky já nejsem, takže já to budu dělat podle sebe. Genius, já mám 4 ve škole, 4, 3 a když bych se učil, tak jo, tak bych byl dvojkař. Ale ne, nenávidím učení, nesnáším školu, ne. Socialistický, ruský socialistický, ne, sociální. A ano, to by ke mně pasovalo. Peníze, to pro YouTube určitě pasuje. A určitě každý chce mít více a více videí, aby měl. Takže tohle ty tři věci jsou nahoře univerzální a myslím si, že by měly patřit ke mně. Ovšem, je to strašně těžký vybrat. Budem dělat více a více videí, aby jsme se celé rychle dostali na špičku. Tak. O čem chceš bavit na tvém kanále? Jasně, že hraní her. Dobře, napiš to blbě. Jméno kanálu. AAV Gaming. Já nevím psát dneska. A jdeme na to. Myslím, že tam ještě mezera. A jdeme do youtuberského života. Začal jsem natáčet videa v tomto pokoji. Zrovna jsem se s matkou přestěhoval. Neměl jsem hodně přátel. Pojďme se podívat na věci, které jsem dostal, když jsem se stal nejlepším youtuberem. To zní dobře. Jasně, máme tady nějaký ty návody, ovládání kamery, že vlastně otáčíme myši, přibližujeme myši doleva doprava. Můžeme pohybovat myši, no jasně, v pohodě, to nebudem řešit. Tvé první video v těchto dnech jsem natočil a natočil zábavná videa z her, které jsem měl v poličce. Jo, já mám taky v poličce, ve Steamu. To je dobrý. Před mamkou. Ne, dělám se sranu. A jo, nezměnil jsem si barvu vlasů, ani jsem na to úplně zapomněl, mám je hnědých pojem. A počkat, co tam máme. Jdi k poličce, vyber si hru, jasně, vybereme hru. Tady asi popularita té hry. Co to je za hru? Empire Planet 2. Empire Age. Jdeme dál. Klikněte na typ videa, jasně. Určitě budeme točit gameplay. A začneme točit. A jo, aha, my tu budeme dělat i celou tu sestavu, tak to je dobrý. Takže počítačová stanice, aha, tu budu asi tunit, protože tohle to jsou nějaký výzkumný body. Vylepšovat webkameru, mikrofon, natáčet videa, určitý renderovat. Jo, takže to jsou renderovací body, který rozdělujete do svého vybavení a tím pádem máte lepší videa. Jasně, takže stanice bere až 12 bodů. A nízká kvalita, ne, to mi přidává, dobře. Tady to mi odebírá, nízká kvalita webky. Já chci vysokou, no to nemáme bohužel. Mikrofon, nemáme žádný pofiltr, takže to bude znít hrozně divně. A mono, my máme mono mikrofon dokonce, OK. A máme ještě 11 bodů. A asi nic vylepšit nemůžeme, takže dáme pokračovat, protože to je tutoriál. Já to snad opravím, ty vole, Age. Empire Age 2 gameplay. Hashtag 1. A já to udělám jak na svém kanále. Empire Age 2. Hashtag 1. Seznámení z hrou. Super. Máme tady clickbait. Plnej. Určitě to je clickbait. Ne, není, ale to je jedno. Další. Na gamepadu hraješ, jo? A na co ta klávesnice? Ok, dobře, fajn, nebudu řešit. V
tomto kroku musíš zareagovat na nějaké situace, přes nějaké karty, co získáváš v nějakých situacích, to jsou tyhle. A tady máš, našel si easter egg. Co bych dělal, kdybych našel easter egg? Byl bych překvapený, ne? Například. To musím všechno rychle. Krnutí minulého dílu. Sarkastický komentář. To vyšlo. Teďkon tady máme teda premiéru. Premiéra live, takže Adobe premiéra. Pohodě. A my to máme udělat tak, aby to na sebe navazovalo. No tak to je jasný, ne? Lepší to nebude. Když to dám takhle, tak to bude horší. No. A teď ještě tam můžeme přidat titulek a vylepšíme barvy. Nejde to. Jsou chytrý. Dobře. Zažený video se nemusí povíct. Fajn, pojď. Získáme nějaký určitý zkušenosti, jasně, scénář, kvalita, editace, jak jsme byli v editování, zvuk, jak jsme měli nastavený a postprodukci, jasně, jo. Pak je tady zájem, to je o tom, jak je zájem o tu hru a jak je zájem o to, co jste vy natočili. Pak je to konzolích a po hře, vlastně nějaký procenta tady jsou a score celkový, jasně. Čas, jak dlouho trvá video publikovat na kanále, je pěkně otravný. To teda vždycky je. Ale řeknu ti tohle. Sledovat tvé zhlédnutí, odběratele a peníze je vždy zajímavé. To máš sakra pravdu. Také jsou tu vždy komentáře, díky kterým zjistíte, jak je určité video dobré. To vím. To známe. Každý týden mám zkoušky, takže musím studovat. Pokud projdu, získám odměnu. Ale to je dobrý, ta odměna. Ale když neprojdu, má matka mě doslova zavraždí. Jo, to mi něco připomíná. Abych mohl studovat, musíš kliknout na dveře od pokoje a jít studovat. Fajn, tak běž studovat. A teď tady jako budu koukat na pokoji, kde to bude, zrychlí to. Vždy můžu zkontrolovat, jestli jsem připravený na zkoušky. Kontrolováním kalendáře na mém telefonu, ale s chozením do školy a získáváním dobrých známek není vše. Někdy zajdu nakoupit a zkontrolovat nové hry. Nemusím odcházet z mého pokoje, můžu to koupit přes internet, doslova. Fajn. A můžu si koupit nějaké oblečení, no to je jedno, jdem nakoupit nějaký hry, aby jsme mohli točit, že jo. Amazing! Dobře. A těchto dobách jsou tu jenom tři obchody, jasně, takže PC Tech, co tam máme. Okay, vybavení, to se bude hodit. O konzol. Jo, takže my si můžeme koupit i konzoly. Ale já budu dávat všechno do počítače, protože počítač přece jenom rozjede to víc a já jsem počítačový typ. No, a nejlepší je, jak se uchytit na YouTube, nahrávat nejlepší hry, co právě vyšly. League of Legends, oh my god. OK, League of Legends. Už jsem byl seznámen se základami natáčení videí a dělání mých povinností. Byl jsem varován, že začátky jsou těžké, ale už jsem se rozhodl a nikdy mě nemůžete zastavit. Přesně tak si připadám já, přesně to. Tohle byla pěkná animačka. Tak a já se podívám, tady je nějaké zkoušky. 31. ledna. No, dobře. Takže 31. ledna. Potřebujeme jít na zkoušky, takže my půjdeme natočit League of Legends gameplay. Tohle se nezměnilo, akorát tohle přepíšu. League of Legends
A dáme to zase do mých oblíbených závorek a napíšem před to nějakou clickbait věc. Konečně vyhraju. Jo, výkřičníky vždycky pomáhají lidi. Dostal si herní zabijáckou kameru. Profesionální komentář. Před zapnutím hry nezábavný komentář. Dobrý video. Já bych to zaostřil a vylepšil barvy. Titulky bych tam nedával. K čemu bych takhle dával titulky? Nevím, k čemu bych tam dával titulky. Ale to nevadí. Oh, zájem docela vysoký. O nějaký ty levely jsme získali. Pohodě. Co smazat? Dobře, dáme publikovat. A co je, mamko? Tento týden si skoro nastudoval, doufám, že další týden budeš víc. Ale mamčo... A víš, že můžeš se vydělávat přes brigády? Ne, nevím, to jsi mi řekla až teď. Tak jak jsem to mohl vědět. Tady máme i nějaký věci, které potřebujeme, aby jsme dělali. Takže první věcí je, že bych se měl asi dojít, jak si najíst. A jak se mám dojít najíst, to mi asi nikdo neřekl. Oh! Bacha, všechny lajky, ty kráso. No, já bych šel spát. To je youtuberský život. Můžu si lehnout. Pak bych šel studovat. A pak bych šel i něco... Pak bych si šel i něco zapracovat. Jo, jdi umývat auto. Pak se vrátíš. Pak se vrátíš a mám by ses najíst, ale jak se najít? Máte kliknout. A, to nefunguje. A už to vydělali dolar, 12, 15, wow, dobrý. Všechno je to přes dveře, takže se vlastně komunikuje přes jednu můst. Místnost. A ty tam, ty to jedeš. Tak, ještě natočíš dneska hru. Tak, natočíme pokračování téhle skvělé hry. Natočíme z gameplay. Tak, máme to stejný, vůbec to neřeš. A jo, tady to zase přepíšu. Legends. Tak. Napíšeme, Rengar je top. Tak. A dáme publikovat. Tak, jdem pokračovat. Editace. První hra, učení ovládání. Šťastný překvapení. Cutscéna. Nezábavný komentář, no mi nic ani nedává jiný. OK. Jak to teď mám spojit asi? Je takhle. Jinak nejde. To nebude moc OK úspěch asi. No a dáme tam nějaký titulky. A zavostříme obraz. Jo. A dáme to renderovat. Paráda. Super, jak to tam pěkně padá, všechny ty API nahoru. A já to publikovat. Tak jo. Budeme se vyspat. Budeme se najíst, budeme studovat, půjdeme do práce. A půjdeme... pomoct babičkám na 2 hodiny. Vá, na zahradě. Gratuluji, právě si získal druhou úroveň. Když dostanete novou úroveň, můžete odemčít
nové nápady, dovednosti, videoklipy a mnohem více předmětů v obchodě. Klikněte na vaši úroveň, abyste uviděl nové odemčené předměty. Odemčené předměty, rozšířené slovo. O, zajímavé. Nové karty. Jedna nová karta. A co karta? Asi tam to, jak se renderuje. Zvýšen limit nápadů. No, super, můžeme teďka dělat více videí, jako víc dlouhý video. Clothing shop, takže už můžeme kupovat oděvy. Oblečení prostě. IDEA, dobře, chtěl jsem říct už rovnou IKEA. Odemčilo se tři nové dekorativy, jo, vlastně můžeme dekorativně si vlastně vyzdobit ten byt. Pokoj spíš. PC World, máme čtyři novinky, co můžeme prostě dát do počítače, nebo prostě vylepšovat naši periferii. Fajn. To zní fajn. Ty jsi se vyspal, ale já chci, aby se šel jíst, aby si šel studovat a pak si šel do práce pomáhat na zahradě. No. Takže to. Teďko budeš studovat, že jo? Jsem nastavil dobře. Jasně, takže tady máme komentáře. Miluji tohle video. Nepřestávej. Zakry. Age of Gigants je nejlepší hra, kterou jsem kdy hrál. Tato hra je vážně velmi zajímavá. Mohlo by to být lepší. Justin. To by se taky něco nelíbí furt. Ta kvalita je úžasná, to jsem rád. Miluji Age of Gigants gameplay videa. Jsou velmi zajímavé. Děkuju. Srdce děkuju. Tak, student po druhý, podíváme se, jak jsme na to. Máme ještě třikrát, budeme mít do školy a budeme mít jedničku, jestli to chápu. Tak fajn. To se měl stihnout prakticky. A jako celkem dobrá hra. To si užívám hru. Čau, Wiglek! Chci natočit nějaké video ze hry, ale nevím, jak ho natočit a editovat. Můžeš to udělat za mě a nahrát to na internet, pošlu ti tu hru. OK, kámo, klidně, klidně, když mě to hodíš na můj kanál, proč? Kung Fu Vampire, what the fuck, vůbec jsem nepochopil, co to bylo, OK. Jdeme zase, dobrý, tak mi přišla ta hra, tak... Já ji asi rovnou půjdu natočit, protože stejně nemám co dělat jako youtuber. Kung Fu Vampire Safari. Vůbec nevím, z čerý hry to bylo dělaný. A dobře. No, tady to se prostě nezměnilo. OK, gameplay tam nechci, protože to zní prostě moc obyčejně. Já jsem zvyklý dělat po svém, takže to půjdem dělat furt po mým. Zajímavá hra. Jo. Takhle to popíšem. Paráda, pokračujem dál. Takhle svého hladače a jdem na to. Načítání. Zamáváme. Herní intro scény. Sarkastický komentář. První hra, učení s hrou. Profesionální komentář. OK, a teď to nějak dáme dohromady, že? Asi nějak takhle. Lepší to nebude. Dáme. Tady máme nějaký body, že jo? Takže bych asi měl koukat na ně. Tohodle máme málo. A tohodle máme málo. Jo, super, super. Zupa. A dáme to renderovat. Super, máme scénář větší, kvalitu lepší, editovací videa lepší, rozprodukci lepší, paráda, publikovat. No, my se teďko jdem vyspat.
Mám čo... Dear Wiggler, can you do a count? Blah, blah. Jo, děkujeme za 100 subů. Vítej na YouTube. A radši od čtení e-mailu. Okay. Unsend. Jasně, posílej nám 15 dolarů za to, že jsme získali 100 subů. Přeju nám hodně štěstí a ať pokračujeme na jejich platformě. No jo, mamčo, furt. Jsem se šel vyspat teďkon. Jdi se najíst, pak jdi studovat. A pak bych tu... Pak se podívám na komentáře, to bych měl hned. Wow, tohle je Kung Fu Vampire Safari. Video je velmi zajímavé. Takhle se to dělá? Jo, dělá. Úplně vím, o čem mluvíš, ale jo, dělá. Tohle video nepřinese nic nového na tvůj kanál. Ok, tak to bylo docela hnusný od tebe, Kathy. Nemůžu přestat sledovat tvoje videa, haha. Jsem rád. Kung Fu Vampire Safari je nejlepší hra, kterou jsem kdy hrál. Tato hra je vážně velmi zajímavá. Pamela. Super. To je tak super. Rekeha. Dobrý komentáře. Jo. Děkuji, že jsi nahrál to video, Vigleku. Řeknu kamarádům, jak jsi v tom dobrý. Mimochodem viděl jsi, že za pár týdnů je velmi důležitá herní konference. Budeš mít možnost se setkat s nejlepšími YouTubery a získat nějaké uznání. Ale vstupenka stojí 100 dolarů. Nazbírej si peníze a půjdeme spolu. Dokonce se říká, že tam najdeš speciální edice konzoly. Zajímavé. Chceš si psát? Kamelo... Jo, komu tam si psát, jo? Chvilku si piš. Chvilku si piš, piš, piš. A my máme zatím dvojku. Já bych šel studovat. Běž studovat, pak běž mít auta, pak budeme zase natáčet. Okay. Dostal jsem 50 dolarů. Yes! Se podíváme, jak jsme na tom se známkou. Z 31. píšeme tu písemku přece jenom. A ty si běž lehnout, pak se jdi najíst. Právě máte dovednostní bod. Vždy, když postoupíte s vaší úrovní, získáte dovednostní body, kterým můžete odemčit nový typ videa. Tak ho vyzkoumejte. OK. Tohle. První dojmy. Na to svoji první gameplay sérii vždy dělej spíše videa na hru, který byla nedávno vydána. Obyčejné skákačky, závodní sporty, sandbox, hádanky nebo sociální hry dostanou o 10% více like. To je lepší, ta první dojem. A co tady máme dál? Karty, karty. Krátký komentář. Rada, rada, budeme rádi. Budeme rádi. Kámo, teď nemůžu si psát. A protože potřebuji zase studovat. Potřebuju jít studovat, pak potřebuju natočit video. A abych měl dobrý známky z té zkoušce. A teď, když už máme no, tak můžeme natáčet hru. Samozřejmě natočíme tu nejlepší, takže tu Kung Fu a dáme první dojem. Žádná kvalita, mono, mikrofon. Pračem dá. První dojmy, dobře, nemám to furt přepisovat, mě to nebaví.
Popisy s novou hru, zamáváme. Mám novou hru, mávám. Cutscéna. Tipný komentář. Přijmul si těžkou výzvu. Dívající komentář? A teď to nějak dáme dohromady. Takhle. Zlepším obraz. A vylepšíme ještě barvy. Render. Zájem 0. No a to by bylo pro dnešní díl všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že dáte palec nahoru, like, sdílení, odběr. A uvidíme se u dalšího dílu. Zatím čau a zkuste být youtuberem. Uvidíte, že to tak strašně jednoduchý vůbec není. Zatím čau.